Ahoj, vítejte u dalšího videa. Tentokrát se podíváme na pecku Zaklínač Cesta osudu, takže po nějaký době se opět na tomto kanále můžete setkat se Zaklínačem. Tak, tuhle krabici dáme na stranu. Podíváme se na základní hru. Podíváme se nejdřív na krabici, takhle pěkně ze všech stran. Jinak měl bych mít všechno kromě Ronina. Hra doputovala po jaký době z Gamefoundu vlastně, takže jsem na ní zvíravej a jdeme se na ní podívat. Máme před sebou hromadu krabic, tak abychom to moc neprodlužovali. Jak vidíte, je to od Go On Board, u nás to překládalo Asmodee a tady na to. Je to pro 1 až 5 hráčů, 45 až 90 minut od 14 let. A my se jdeme do toho hnedka podívat. Tak, jak vidíte, na vrchu hned pravidla. Tak, pravidla mají kolipa 26-27 stránek a předpokládám, že to nebude snad extra složitá hra. Rychle se je snad můžeme prohlídnout, prolistovat. Já se přiznám, že jsem ještě nečet, takže úplně nevím, respektive viděl jsem nějaký gameplay a takhle, ale pravidla nastudovaný nemám, takže kdybych nevěděl třeba, co se kde jak děje, tak se omlouvám. Tak, nějaké hraní. Vidíte, že to jsou celkem velký písmo, hodně obrázků, vysvětlivé, tady celá stránka slovníčků a shrnutí průběhu hry, což přemýšlím, jestli není škoda a nemohlo to být spíš úplně na konci. A tady jsou nějaké efekty kart akcí a říkám, snad to nebude zase tak složitý, aby si to člověk nezapamatoval, jak to má být. Tak. Tady jsou krabičky na příběhy, protože v této hře vlastně se budeme setkávat s příběhama z knížek. Takže tady vidíte Konec světa, jedna z našich nejoblíbenějších povídek. Skládat to tady honem asi nebudu, aby třeba na konci dám nějaký obrázek nebo prostřih, jak ty krabičky pak vypadají, jak vypadá vlastně ta hra složené. Tady vidíte Striga a Menší zlo, asi jedna z nejznámějších povídek. Tak, tady máme hromadu žetonků na vyloupání. A jsem na druhou stranu. A teď tady vidíte, jak vypadá samotná krabice. Tady máme postavy, za které můžete hrát, takže Ciri, Geralt, jak vidíte oproti starému světu, tak tady se setkáváme se všema známýma postavama, nebo můžete se přechvědlit za postavy, které znáte prostě z knížek a z her. Tady potom na vyloupání standíčka. Myslím si, že ty moc používat nebudeme, protože máme figurky, tak aby jsme ty figurky nějak využili. Tak, jdeme se tady. Takhle, to pokud se nemýlím, tak by mělo být vlastně pro jednoho hráče, nebo tohle. Když budete hrát proti automě, tak si můžete vyfigurovat proti komu budete hrát. Takže myslím si, že to je jako kartičky automy vlastně. Ale říkám, berte to trochu s rezervou. Teď chceme spíš pokochat, jak to vlastně všechno vypadá, protože grafika skvělá, nebo převzatá z her, který máme rádi. Tak, tady vidíte nejspíš na žetonky. Tady víko.
tady se můžeme podívat nejdřív na hrací plán, což je vlastně playmat. Takže playmat, to je nějaká budovací stupnice, nejspíš tady místo na vlastně karty z příběhu, kde se budete rozhodovat, jak se ten děj bude dál vyvíjet, což může být zajímavý právě pro ty, kdo znají povídky, že si můžou vlastně zvolit, jak ta povídka vlastně skončí. Na to jsem asi nejvíc tady té hry zvědavej. A tady máte vlastně herní pole, kde si budete vybírat karty. A to je vlastně všechno. Tak. Tohle jsou ty karty příběhů. Se do nich mrkneme. Nevím jenom, jestli je budeme úplně procházet všechny. Tady vidíte, že je nějaký přehled tahů všech těch 3 příběhů. A tady už asi to vypadá, že máme právě ty jednotlivé příběhy. Takhle, a jak vidíte, je tady hodně textů, máte to vlastně takhle jako knížku. Pak budete různě otáčet, budete si vybírat, co vlastně chcete dělat. Ale zase na druhou stranu taky asi budete trochu vybírat podle toho, jestli chcete víc vítězných bodů nebo zkušeností. Při zkušenostech se vám zase můžou otevírat nějaké schopnosti. No a až dojdete vlastně na konec, což je myslím po 3. kole vždycky, tak vlastně zjistíte nějaký konec, jak ta vaše povídka dopadla. Asi to nebudeme spoilovat, jak vidíte, obrázků tu moc není, kromě té krycí karty. Tady potom jsou různý konce, ale úplně už takhle je to možná i spoiler pro někoho. Takže takhle, tady jsou samotné hrací karty. Takže tady nějaká jenom dvěstí karta. Karty na omak. Pěkný. Tady máte nějaký solo režim. Tohle netuším popravdice. Možná právě k tomu té strize bude asi zajímavý to všechno přerozdělit. Takže tady máme pravděpodobně speciální karty ke každému tomu příběhu. A tohle potom jsou právě ty samotné hrací karty. Tak se jich na pár podíváme, asi nebudeme prožít úplně všechny. Myslím, že zbytečný. Jsou tu různé na těch kartičkách teda symboly, právě podle kterých se budete řídit potom, když tu kartu zahrajete, dáte vlastně do toho svého tabla. Ale říkám, nejsem tady teď od toho, abych se snažil vysvětlit pravidla, chci si tu hru hlavně prohlídnout, protože konečně ji po takové době vidím poprvé naživo, držím v rukách, takže sám se chci podívat, jak to vlastně vypadá. Ilustrace krásný. Co si budeme povídat prostě. Tady Go On Board umí, i když samozřejmě jsou to ilustrace přesatý z hry. Tak. Myslím si, že se nedá nic vytknout. Tak. Mám tady karty pro každou postavu, vlastně, s kterými budete začínat. Vesemíra. Tak, máme tady figurky. Takhle vypadají teda figurky, nevím, jestli budu úplně všechny vyndavat, ale myslím si, že takhle to může poměrně dobře stačit. Tak.
Nahoře by měly být nějaký hráčský žeton, vlastně žetony, kde se a pod tím je vlastně postava, ke který jsou, takže tady máme třeba, takhle to bude líp vidět snad, takhle zaostříme, máme takhle běžící Cirim, tak podle čísla dole víme, a čísla Finzertu víme, kam patří. Tak, to je ještě Marigolda, figurky vypadají hezky, podobně jako ve starém světě, takže bude jedna radost malovat. Tak to byly figurky. Tak, tady žetonek, kostičky pro každýho hráče předpokládám, nějaký zlatý kostičky, nevím, k čemu budou. Tady nějaký žetony, no, teda podstavce. A pokud byste chtěli použít standíčka. Standíčka předpokládám, že budou v základní hře. Takže v deluxe edici jsou potom figurky. Tady máte další žetonky takhle. Tady ještě nějaký malý balíček. Takže tady takhle malé kartičky. Ty chci kecat úplně k čemu jakoby jsou. Předpokládám, že budou možná v každý povídce taky dělat něco jiného. To vypadá, že to budou nějaký hlasovací kartičky nebo nevím. Tak tady pro změnu, jestli jsou nějaký úkoly. Pravděpodobně. Tak. No. To je obsah základní hry. Myslím si, že se můžeme přesunout na další krabici. Tak a mám tu druhou krabici, co jsou odměny z kampaně, rozšíření, a ta krabice je vlastně ještě větší než samotná základní hra. Tak se tím podíváme takhle zezadu. Vidíte, že tady jsou nějaké další nové příběhy, něco k zapamatování, takže to by měly být myslím nějaké obálky. Shledujte si se starými přáteli, to budou pomocníci a tady někde bude i rozšíření, kde budou figurky, nevím, jestli budou přímo tady. A nějaký přátelé a nepřátelé, takže zase tam budou nějaký další. A ne, kecam, shledujte se starými přáteli, to budou nějaký další hlavní postavy, za který můžete hrát. Proto tady je figurky a přátelé a nepřátelé, to budou právě pomocníci a zároveň i nějaký nepřátelé. No nic, 5 společníků, 3 nepřátelé, koukám tady. Nic, nebudeme zdržovat, jdeme zase rovnou dovnitř krabice. Takže otevřeme. Tak, tady vidíte, že máme hned další pravidla. Tady máme teda ty společníky, co to všechno obsahuje. Tady jsou pro změnu nepřátelé, jasně, obálky, jak s nima pracovat. Máme nové postavy tady. Tak a zvláštní pravidla ke každému tomu příběhu. Skellige. Jo, jsou tady nějaké hvězdičky, pro kolik je to hráčů. Nějaká počáteční iniciativa, takže pro toho, kterou postavu si vezmete. Tak, zlatý drak, poslední přání. Tak. Nějaká plachtička, co je čím nahrazený. Vlastně místo standíček můžete mít figurky. Druhá, zase opět místo standíček máme figurky. Figurky jsme vlastně viděli už v té základní hře, těch základních postav teda aspoň. I vlastně asi, pokud se nemýlím, tady Stregobora, ale ten tam myslím byl taky v základní hře. Tak, opět tady máme krabičky, do kterých potom přijdou právě ty příběhy, takže zrnko pravdy jasný. Skellige, Dopplera,
Zlatý drak. A poslední přání. Jsem zvědavý, jak ty příběhy právě budou ovlivňovat tu vlastně ty herní mechaniky a jak se to vlastně bude hrát, jestli bude všechno stejný, nebo se to bude opravdu nějak výrazněji lišit. Což by ale snad mohlo. Aspoň v to doufám. Tak, tady už jste mohli vidět nějaký první punchboardy, takže zase se tu něco bude vyhloupávat. A máme tady zase kartičky. Můžeme si prohlídnout takhle pro tu solo hru. Takhle. Tak, a regis. Jasný. Tady nějaký bloček, nejspíš na psaní si nějakých vítězných bodů, předpokládám. Nějaký další počítadlo, nevím, k čemu se přesně využívá. Tak, máme tady zase nějaký postavy, za který můžete hrát, takže vidíte opět grafika, tady vaše schopnosti, tady se budete vlastně trackovat, kolik máte zkušeností a budou se nám odemykat nějaký ty schopnosti, se kterými, pokud se nemýlím, který můžete použít jednou za hru, ale nevím, jak moc tu hru ovlivní. Ale předpokládám, že by snad mohli třeba vám výrazněji pomoct. Tak, takže vidíte, že těch hlavních postav je tady poměrně dost. Tady máme něco nejspíš pro to Skellige. Nějaký zástěny, takže vidíte, že se tady asi bude pracovat i s nějakýma tajnýma věcma. No, bude se jeden vyšetřovat nějaký vrah asi. Takže uvidíme. Tak. Insert. Zase místo na žetonky. Tak, nějaký pitlíky. Tyhle se vypadají, že jsou všechny stejný. Tak, co tu máme dál? Můžeme si kouknout tady na ty obálky. Rozdělávat si je nebudu, nechci se už jít o nějaký překvapení, ale tady asi otevřete pouze všech následujících úspěchů, takže musíte vlastně dosáhnout všechny tady ty úspěchy, abyste si tu obálku mohli otevřít a zjistit, co v ní vlastně je. Což to zvědavej, jestli se nám povede podle pravidel, nebo to prostě jenom nevydržíme a otevřeme to třeba po nějaký době. Ale asi bych se chtěl pokusit teda to zvládnout. Ale samozřejmě asi bude záležet, jak nás ta hra bude moc bavit nebo nebude. To je ještě nějaká černá obálka. To je proronina, aha. Ten mě trochu mrzí, že jsem ho nevzal. Bych měl komplet, ale nějaká verze Ronina by měla vycházet snad příští rok od Asmodee v retailu, tak třeba si pořídím aspoň tu. Tak, tuštičky, nějaký zapisování, asi do toho bločku s těma bodama. Tady opět nějaký malý kartičky, můžeme zkusit se do nich podívat. Tak, tady vidíte, že máte opět nějaké takové kartičky malý, předpokládám, že budou nějak ke každému příběhu. Ale bohužel vám nemůžu plně vysvětlit, čemu se jaká kartička používá, protože to sám nevím. Tady už nějaký vítězný body předpokládám. Vypadá to Skellige, možná. Takhle. Tak. Tady další podstavce. Podobně jako bylo v té základní hře. Zase na standíčko a tak.
Takže můžeme vrátit. Opět nějaký žeton, nějaká mince nebo taky. A podobně jako v základní hře, úplně barvičky. A tady máme nějaký další žetonky. Uvidíme, k čemu budou sloužit. Tak, zase nějaký hrací karty. Tak, tady zase vidíte, že to budou nějaký karty special pro ty různý příběhy. Tohle budou typnul bych si určitě pro Zlatýho draka. Tak, tady máme nějaký typ, předpokládám, že to budou karty těch pomocníků. Opravdu už si nepamatuju, kdo tam byl za herní postavu, ale myslím si, že tyhle tam byly právě, teda tyhle tam takhle, tyhle neměly hrací desky, takže předpokládám, že to budou právě ty pomocníci. A tady jsou ty nové postavy, jasně, ty mají ty vlastní karty. Tak, tohle předpokládám, že budou nějaký ty nepřátelé. Vlastně to měly být 3 a máme tady něco pro solo režim k každému tomu příběhu, pravděpodobně. Takže takhle. Takhle tam zatím vrátíme. Tak a tohle se asi úplně zase rozdělávat nebudeme, ale vidíte, že tady máme zase takhle 2 paklíky právě na ty příběhy. Takže tak, tam asi si to nechci taky sám prozrazovat, a když to pořádně neznám. Asi bude zbytečný. Tak. Tamhle dole vidíte ještě místo na nějaké další komponenty, to budou nějaký ty z těch punchboardů, předpokládám. Tak a tady si můžeme kouknout na další figurky. Myslím, že je jasný, že všichni budou chtít vidět draka. Uvidíme, jestli vlastně ty figurky budou k něčemu. Předpokládám, že v této hře vlastně ty figurky asi úplně nepotřebujete, jestli nechcete. Tak. Ještě se můžeme podívat tady na to. Jestli se nemýlím, zrnko pravdy to bude. Tak a samozřejmě i třeba řeky se vezmeme. Tak a to je vlastně všechno z druhé krabice, z rozšíření, ze stretch goalů. Jdeme se podívat na ty menší, to by mohlo být rychlejší. Tak a jsme už u menších krabic, takže máme to od té asi největší. Máme tady legendární nestury, další figurky právě na ty pomocníky, které jsme viděli v tom rozšíření z těch stretch goalů. A máme tady rozšíření divoký hon. Tak, můžeme ježit na ty legendární nestury. Podíváme se pěkně na krabici. Takže máme tady nějakou výzvu, vypadá to, že právě budeme s ním moc bojovat. Máme tady nějaký nový 2 zaklínače. Nějaký bonus, právě že ty legendární nestury budou kompatibilní s tím starým světem, legendární lov, což je fajn. A hrajete společně, takže to vypadá, že můžeme hrát kooperativně právě proti těm nesturám. Tak, jdeme se podívat dovnitř. Opět nějaký pravidílka. Tak, jak se hra připravuje. Karty nestur, jasně, nějaký popisek. A hra samotný hraní hry. Nějaký počítadla.
zase něco na vyloupání. Ještě tady pár žetonků takhle. Tohle je právě do toho starého světa, pokud se nemýlím. Takže prastarý leší, Him, Katakan, Agara. Obrázky samozřejmě zase super. Tak, myslím si, že to si můžu nechat stranou, to už tam zpátky dávat nemusím. Dám si to právě do starého světa. Ještě tady přehled kapitoly pro legendární stůry. No to se s tím podívat můžeme. Tohle vypadá, že prostě máte právě místo těch karet kapitol. Tak, nějaký souboj, co se kdy stane asi podle jaký barvičky, předpokládám. Pro jednoho hráče a tady to je pro 3 až 5. Takže pro 2 hráče to nejde, no. Tuším. Tak. Zase nějaký žetonky. Jo, to je na to počítadlo, jasně. Kostička. Předpokládám, že to nám bude říkat, co zase udělala ta příšerka. Opět malé kartičky. Jdeme si do nich taky. Takže jak to máme? Takhle. Že různý herní efekty. Tak. Pár kartiček. Jasně. Legendary Monsters, takže nějaký hrací karty. Asi takhle. Lamberta tady máme. A Eskela. Ty nám si budou moc nějak pomáhat. Tak, když to tady to dáme. Vlastně, když to vydáme, tak tam už nic nemáme, ale když si dáme na ten kryt, tak tady vidíme zase figurky plný kráse. Tak, jako posy vydáme. Jsou 4, tak snad nebude vadit, když vydáme všechny. Tak, ty figurky jsou jako monstrózní. Vypadají fakt jako pěkně. Tak, tam zpátky ten Molitan. Nevím, jestli ho potřebuje, nebo to bylo jenom na cestu. Tak. Úplně si dokážu představit, co to tady bude. Tak tady to bude zábavný. Bojovat s těmi příšerkama, ale minimálně to, že se dá. Že se dají ty figurky použít v tom starém světě. Tak to prostě. Asi chcete, pokud máte právě starý svět a ten legendární lov, nebo jak se to jmenuje. Starý leší. Ten jste mohli vidět vlastně asi, pokud si dobře pamatuju, tak ten je i v tom Adventure zaklínač, co jsme si tady rozbalovali nedávno. Tak, to byl teda takhle legendární stvůry. Tak, další krabičkou tady je divoký hon rozšíření, takže se na ní podíváme, co po nás tam čeká.
Takže budeme bojovat proti divokému honu, to se dá čekat. Zase kooperativní varianta vlastně a nový příběh k vyprávění. Takže máme tady další příběh, další možná krabička. Uvidíme. Tak, že opět pravidílka. Příprava hry, hraní. Vidíte, že to je většinou na pár stránek, takže změn snad moc nebude. Je tady nějaký solo režim. Takže takhle. A takhle to vypadá vlastně, že asi nejspíš někdo bude moct hrát právě za ten divoký hon a zbytek hráčů hraje proti němu. To by mohlo být zase zajímavá změna. Kartička pro solo. Tady opět máme teda zase příběhovou, ale můžeme se do toho možná podívat. Jo, máme konec, takže tady je začátek. Jo, a zase vidíte, že se tady můžeme rozhodovat, co se bude dít. Nakonec konce si asi vyzrazovat nebudeme úplně. Tak. Žetonky a postavce. Ještě by tady měl být jeden velký, nebo ne? Asi možná ne. Jasně, tady budete používat to standíčko a nějaký zase kartičky. Takže tady zase mám nějaký herní efekty. Nevím, jestli je to na solo hru, předpokládal bych, nebo na tu týmovou. Tuším, nechci vám úplně kecat. A herní kartičky právě pro toho, kdo bude hrát za ten divoký hon, je to Eredina. Takže takhle. A máme tady i takhle kartičky s nějakými efektama, s nějakým textem. Máme tady celou partu. A proti tohleto úplně nevím zase. Uvidíme. Tak zase tady nějaký playmat. Takže tady takový playmating. Jak vidíte, s tou dole jsou místo na ty malé kartičky právě, nahoře bude na ty velký. Takže další věc, co bude muset být na stole. Tady se podíváme na opět figurky. Tak. Tady celá partička pěkně dohromady. Ty úplně nevím, jak moc dobře se budou malovat takhle najednou. Ale uvidíme, že jo? A to pak je tady každý pěkně jako zvlášť. Tady pěkný Space Cam. Tak. No, to bylo teda rozšíření divoký hon a jdeme dál. Tak, další věcí jsou kompaniony, takže tady by měly být jenom figurky, nic víc, 7 figurek, takže jdeme na to. Takhle se na všechny podíváme, tady máme
takhle pěkně ve výskoku, pěkná póza, to se asi podíváme blíž. A jak vidíte, jsou tady vlastně všichni ty pomocníci. Takže pěkně si projedeme takhle. Máme zaklínače pěkně. Ve výskoku já si pravdě asi pletu, který je Eskil, který je Lambert. Takhle teď. Ale omlouvám mě, že to točím docela pozdě večer, v noci. Tak už mi to tak úplně nemyslí. Líbí se mi, jak jsou tady takhle s nábytkem vlastně. Že to není jenom samotná figurka, ale že se nebáli, že to takhle ten podstavec atypický, nejenom kulatý. I vlastně takhle s prostředím tady vlastně máme i se stromama. To je jako za mě super. Pokud si nemýlím šani. Zase i s kouskem pro takové prostředí. Tak, to byly kompanioni. Tak a teď už tady máme jenom takhle posledních pár krabiček, kde by nemělo být nic extra. Jenom nějaký tokeny a takové věci, takže to prosvištíme. Tady máme Geralta na klepně, má i vlastně speciální takhle desku hráče. Předpokládám, že bude mít jiný ty schopnosti. A samozřejmě k tomu patří i takhle. Předpokládám, že to bude figurka. Startovní karty. Figurka. A ta deska, tu jsme si teď ukázali. Takže podíváme se dovnitř. Takže tady jsou kartičky, asi si nebudeme procházet všechny. Předpokládám, že tam zase bude jenom těch 5 karet, které se liší barvičkou, ale ilustrace je stejná. A tady samotný Geralt na klepně. Tak, opravdu jsem doufal, že tady ty malé krabičky takhle budu moc nastrkat do těch větších krabic, ale myslím si, že tam vlastně nestucnu, že tam jsou ty figurky a takhle, tak prostě budu mít další krabice. Ale uvidíme, co se s tím dá dělat. Tak, tady Naglfar, nějaké rozšíření, pravdě nevím, rozbavíme si dimenzemi, doufám, že jsem to přečetl správně na první. Tak, tady chcete hrát rozšíření, musíte mít zároveň rozšíření divoký hon, nebo legendární stůry. Takže figurka, kartičky, karta rozbitého sextantu a máme tady karty legendární nestůr divokého honu. Tak se jdem dovnitř podívat. Tak, tady takhle v pytličku na nás vyskočil takhle divoký hon. To bude právě pro ty, že jo, ta karta jako těch legendárních a nějaký malý kartičky. Jasně, to je pro ten divoký hon, že jo. Legendární nestůry. A pak tady máme takhle samotnou lodičku, která si pluje právě mezi těma dimenzemi. Ještě pravidlta jsme zapomněli. Tak. Jsem zvědavý, kolik z těch modulů vlastně vyzkouším. Úplně nečekám, že bych vyzkoušel všechny. Ale třeba jo. Tak a jak můžete vidět, tohle už by měly být jenom akrylové tokeny pro základní hru, pro ty další příběhy a pro legendární monstra. Takže se to podíváme, vidíte, jak to chrastí. Tady takhle pěkný pořadač právě na ty tokeny. Takže vlastně předpokládám, že to nahradí právě z toho ty punchboardy. A naopak dobrý. Přemýšlel jsem, jestli právě vzít nebo ne, ale nakonec jsem si řekl, že by se mohl s nima hrát mnohem líp. A na omak to vypadá, že budou určitě jako takový příjemnější než ty vylupané žetonky. Tak.
tady ještě ukážu pár. Jo. To může být. Určitě. Super. Doufám, že se to vejde aspoň i do té krabice, teda bych tam musel ještě. Tak, tady máme na ty příběhy. Vidíte zase, že spousta tokenů. 93, tam by bylo něco přes 100, tuším. Nevím, jestli se vejdou do těch jednotlivých krabiček, ale zase mi přijde škoda, když je tady takovýhle pěkný inzertník na ně. No, uvidím, co s nimi budu dělat nakonec, no. Jsou pěkně barevný. Tady se ještě na pár podíváme, asi zbytečný procházet, že jo, samozřejmě úplně všechny. Tak, ještě tady jsme třeba neviděli. A poslední akrylový tokeny. Takhle právě. Myslím, že to takhle stačí ukázat. To je vlastně všechno, co mám. Dejte mi vědět, jestli hru máte, nebo jste ji hráli, případně jestli se jí plánujete pořídit a co na to říkáte. A jestli jsem neměl třeba pořídit spíš právě rovnina místo těch tokenů akrylových. Dejte vědět a já se budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se. Čau.